Ja som niekde teraz na Instagrame videl, že ťa niekto označil ako módna ikona Zorka Hejdová. Akú emóciu na teba hádže toto slovné spojenie? Počkej, ešte jednou, jak to bylo? Módna ikona Zorka Hejdová. Módna ikona, no to je velice milé. Ne, tak jako emoci, no hele, já si myslím, že to je trošku přemrštěný výraz. Nejsem žádná módní ikona, baví mě móda, sdílím často módu, jsem strašně ráda, když to někoho baví. Ale jakože já myslím, že módní ikony jsou tady úplně jiný osobnosti na české nebo slovenské scéně a rozhodně bych si netroufla se takto nazývat, ale děkuji každému, kdo mě takhle poštěstí se, že mě to takhle napíše. Jak jsi se zakoktala při tom? Jsem z toho rozpacích. Jak velmi jsi ochotná jít do nějakého nekomfortu, ale aby to vyzeralo dobře, ten outfit, myslím všeobecně? Jo, já jsem člověk, který docela rád i trpí, jakože nemám problém, když je mi přesně něco nekomfortní, ale musí se mi to líbit a když to prostě jako sedne a líbí se mi to, tak vydržím prostě nedejchat celý večer nebo jako přinést i nějakou oběť, mám to ráda se trošku jako odvázat a klidně můžu být i v lehkém nekomfortu, ale ráda si to užiju. A jakou oběť si přinesla dnes? Docela velkou, tak jako ono ty šaty mají svoje úskalí, tak zaprý zatahuji břicho, že po dítěti už to taky není, že co to bylo. Do toho hlídáš výstřih, aby něco nevypadlo, ale všechno je, jak má být. Jak se ti moderovalo po dlhé době? A keď si ja vybavíš například ty akcie, keď byly ještě před rokem 2020 a teraz by si porovnala i tu emociu, která jde z lidí, jak bys to zhodnotila? Tyjo, to je těžký. Já si myslím, že se to trošku změnilo, že jako ty akce, nebo respektive ty návyky lidí, že se prostě trošku jako odvykly. Já si myslím, že i dneska to tady bude ve velmi jako poklidném módu, ta afterparty. Už to možná není tak divoký a nespoutaný, jako to bývalo, ale má to taky svoje kouzlo a hlavně já jsem strašně vděčná, že můžu ty lidi vidět naživo, protože poslední Czech Social Awards byly zavřen ve studiu se třema lidma, který měli respirátor, takže ani nevíš, kdo tam s tebou stojí. A je to samozřejmě úplně jako jiná energie a jiná nálada pro moderátora než to živý publikum, který na tebe reaguje, takže zaplať pán Bůh, že jsme se tady dneska potkali, ať si jde každý domů, kolik chce, ale je to strašně důležitý, je to super. Co jsi dneska pokazila? Co jsem pokazila, tak to, ať mi řeknou spíš lidi, viď? Hele, za sebe, jako pokazila. Ale tak sebekriticky. Já jsem sebekritická, ale jako řeknu si obecně, že třeba jsem nebyla tak vtipná, jak jsem chtěla být, že mě třeba víš, jakože mě něco nenapadlo nebo tak, ale že bych jako pokazila, protože pokazila jsem jednu věc, pravda na závěr, když se budeme bavit jako o chybě, tak jsem zapomněla uvést kapelu, což jsem ale velice rychle napravila a možná si toho nikdo ani nevšiml, že to jako bylo nějaké jako pochybení, takže nevím, jestli jsem jako něco zkazila, ale já jsem u sobě vždycky kritická a vlastně jsem asi málo kdy zažila akci, že bych si řekla, jo, byla jsi super. Můžeme ještě vytáhnout jedného kostelca zo skrine? Keď si vybavíš emociu, keď si modroval Superstar. Ano, ano. Čo všetko si odtedy spravila, čo je teraz lepšie z tvojho pohľadu? Ty blaho, milion věcí, víc než milion. Mě bylo 22, když jsem moderovala Superstar a bylo to fakt, když jako takhle, já jsem se tak jako ještě pořád rozkoukávala v té branži, když už jsem 3 roky třeba jako moderovala, tak tě tam vlastně takhle hodí do té vody a plav a nefunguje to úplně tak, že máš nějaký jako kouče nebo že tě tím někdo provede. Najednou prostě stojíš v těch 22 před 9 kamerama a fakt ten jako velký přenos, asi ten největší, jaký v té televizi můžeš zažít, takže si do dneška pamatuju, jak mi takhle tékal ten čůrek potu po zádech a jak jsem se fakt jako třepala trémou. Myslím si, že je to nesrovnatelné, jako člověk se vyvíjí neustále a ušla jsem obrovský kus cesty. Myslím, že dneska už by to bylo asi úplně jiný než ve 22. Ale já jsem si to jako užila, já si myslím, že jsem z toho vytěžila maximum z toho, co šlo a na svůj věk jako asi jako adekvátní, ale nebyla jsem na to úplně připravená ještě, no. Bylo to brzo. Dneska to je mnoho ocenených ľudí, mnoho ľudí tu má nejaký svoj biznis, značku a tak. Môžeme sa niekedy v budúcnosti dočkať aj od teba ohľadom nejakého projektu? Víš co, já jsem řešila už jednu takovou kooperaci, nakonec to nedopadlo, protože jsem otěhotněla a nikdo prý nechce fotit těhotenský břicho. Ne, jakože zrovna se to úplně nějak jako sešlo a myslím, že to tak mělo být, že to nedopadlo. Já se do toho úplně nehrnu, já hrozně fandím lidem, který vytvoří něco, ať už je to svoje značka, svůj brand nebo merch, to je jedno, ale musí to mít jako nápad, musí to být originální, ono je toho strašně moc už na tom trhu. A já nemám v hlavě úplně tu myšlenku, která by byla natolik originální, abych se troufla s tím někomu konkurovat nebo prostě abych s tím vyšla ven. A dokud ta myšlenka není, tak se vůbec do ničeho takového pouštět nechci a držím se svýho kopita, jak se říká. Je to prestiž vyhrát toto ocenění v této době, keď přesně hovoří, že ten trh je presítěný? Já to tak vnímám, já si myslím, že je to prestiž, jako ať si kdo chce, co chce myslí, tak pořád jsme tady předali ceny fakt jako vlivným osobnostem, který
nejenom, že jako sdílí něco na těch sítích, ale sdílí obsah, který fakt jako může změnit život, který může pomáhat, může možná i zachránit život, protože jsme tady měli fakt jako zajímavý lidi. A za mě to je prestiž. Já si myslím, že to je fakt hezká cena a že má svoje místo na trhu. Dřív prostě hold byly populární slavíci a podobné ankety a dneska žijeme v době, kdy sociální sítě jako řídí mnohdy náš život a hodně času věnujeme tomu, co tam jako sledujeme a lovíme, takže ty ceny prostě jsou podle mě jako na místě. Zaslouží si Tomáš Zástěra být mezi zúčastněnými? Jednoznačně, tak byste se divili, bych řekla, jako, že co ten tam dělá? Ne, tak Tomáš se zaslouží určitě. Byl to raketový start té jeho instagramové influencerské kariéry, ale on to dělá jinak, dělá to vtipně, což já jsem věděla od první chvíle, že jako se vůbec nemusím bát, že on to uchopí přesně tím svým osobitým humorem. A já si myslím, že to je cíl v té jeho kategorii fun and entertainment, je cíl pobavit. A to si myslím, že dělá jako perfektně a proto mu to stále roste, ti followers, a prostě je to jako, myslím si, že rozhodně nominaci si zasloužil, ale bohužel tam měl prostě toho Mikýře, který je fakt silný a který tu cenu získal, byť mu to samozřejmě přeju, Martine, zdravím tě. Tak těžká konkurence, no, ale jsou vtipno oba dva. Na záver, Tomáš hodnotil tvoj outfit od 1 do 10. Nebudem ti hovoriť, čo povedal. Teraz hodnoť ty jeho outfit, hej? Jo, tak jako on se se mnou radil samozřejmě, co si má vzít na sebe, že on se beze mě ani neobleče. To tam nebudeme dávat. Každopádně, počkej, a desítka je nejlepší, nebo desítka je nejlepší, jo, teda? A, malo by to tak být. Desítka je nejlepší. Ale tak jako, on už je teď takový pomuchlaný trošku. Víš, jako, já, kvůli čemu je pomuchlaný, mi povedz ještě. Lepší nevědět, já jsem ho teď třeba 3 hodiny neviděla, teď se tady zjevil a je lehce pomuchlaný, takže Bůh ví, odkud se vrátil. Ne, dávám mu osmičku. Okay. Takže Zorka má méně rada Tomáša než Tomášu, je záver. Kolik mi dal bodů teda? 10. Máš štěstí. Ok, tak nech se ti darí. Já děkuju moc, děkuju. Evropa 2.